Ahoj děti, stranu 49 nadepsanou E2 zakončíme třetím cvičením. Pojďme si přečíst zadání, je krátké, počítej a spoj. Takže počítat ty příklady, propojovat příklady, které mají stejné výsledky a vlastně k sobě patří. A tady zase příklad s rozkladem. Dobře, připravíme se na tohle cvičení tady tím pexesem. Se Jsem sám, tak si přepnu na hru pro jednoho hráče. Hledejte dvojice příkladů k příkladu s rozkladem, najdete příklad bez rozkladu. Tak tady mám hned na začátku příklad s rozkladem 15 minus 5 minus 1. Aha, takže ten příklad bez rozkladu, který k tomu patří, je 15 minus 6. A jaký je výsledek? 9, výborně. Takže další. Hele, až tady je nějaký s rozkladem. Tak, a patří k tomu. No a teďka hledejte. Jo, já jsem koukal dole, dolů a on je tady nahoře. A rovná se 6. Tak ještě tady. Co k tomu patří? 13 minus 5 rovná se 8. Hele, a my to můžeme hrát i obráceně. Tak, který rozklad patří sem? 14 minus 9. Hmm? To je těžké není. 14 minus 4 minus 5, rovná se 5. Další hledejte rozklad a řekněte mi výsledek toho příkladu. Uhum, 9. Tak a ještě jeden příklad. 15 minus 7 hledáte minus 5 minus 2 rovná se. 8, takže zase rozklad. A výsledek je kolik? 7. Teď zase rozklad a budeme hledat příklad. Ano, rovná se 8. A teď zase příklad. A hledáte rozklad, tak to je jednoduché. Tak rovná se 6. No a. 14 minus 7 rovná se 7. Tak jsme připraveni? Já si myslím, že perfektně. Dejte se do cvičení. Za chvíli si porovnáme řešení, když budete mít to video přerušené. Tak, slibované řešení a jdeme propojovat. 14 minus 4 minus 4 rovná se 6, stejně jako 14 minus 8 rovná se 6. 14 minus 4 minus 1 rovná se 9. 14 minus 5 rovná se 9 je příklad, kterému jste to připojili. 15 minus 5 minus 3 rovná se 7, 15 minus 8 rovná se 7 a 15 minus 5 minus 2 rovná se 8. 15 minus 7 rovná se 8, takže to je kontrola. Prvního sloupečku, druhý sloupeček 15 minus 9 rovná se 6, protože 15 minus 5 minus 4 rovná se 6. Tak dál. 14 minus 6 rovná se 8, protože jsme si mohli pomoci rozkladem. 14 minus 4 minus 2 rovná se 8. Tak a co tady máme dál? 14 minus 9 rovná se 5. 14 minus 4 minus 5 rovná se 5, to je důkaz. A ještě jeden příklad: 15 minus 6 rovná se 9. A 15 minus 5 minus 1, což je rozklad, který nám může pomoci. Nebo je to jako kontrola, rovná se 9. Máte výborně zvládnuté odčítání? Gratuluju!